Tak, tady mám svoji ajinku, o kterou mě připravili psychiatři a další lidi, protože v dnešní době jsem na tom hodně špatně. Je 3 roky po té hospitalizaci, kterou jsem vám teď tady vyprávěl celou dobu. Chtěl bych ještě dodat, že vlastně mě zachránili teda v poslední chvíli života. Do Bohnic jsem už se teda nevrátil a doma mě léčili asi 14 dnů, než jsem se mohl postavit na nohy a vzali mě do psychiatrie, na psychiatrii jinam v Praze. Tam se ke mně teda chovali nádherně. To byla soukromá ordinace. To byli skvělí 2 psychiatři, který jsem tam poznal. Dokonce mi ani nenutili léky. A byl jsem ochrnutej asi 2 měsíce na obličej a asi taky 3 měsíce na nohy. Tři měsíce na nohy a 3 měsíce na obličej. Myslel jsem si, že to zůstane už do konce života. A ta psychiatrička mě upozornila, že se to teda spraví, že to bylo ještě v tu dobrou chvíli. Takže já jsem zůstal asi 3 měsíce ochrnutej. Pak jsem to rozchodil a furt jsem brečel. Každý den jsem brečel a přehrával jsem si v hlavě to, co se tam stalo, že tam vlastně 2x na mě nastražili nůžky, že tam pacientům rozdali žiletky mezi sebe a vidličky, přestávali nám dávat pití, zavřeli všechny okna, zakázali všem vycházky, rozšroubovali sluchátko, píchli do mě mejdlo. Zapli topení, aby jsme neměli vzduch a manipulovali nás proti sobě, aby jsme se tam pomlátili. Jo, to byste nevěřili, co prostě dělají ty kuřáci v té léčebně, když prostě nepustí si koupit cigarety. Prostě nikdy v životě za žádnou cenu nevěřte psychiatrům, protože to jsou ty nejhorší svině pod sluncem. Co se týče normálních klasických lidí, těm oni možná pomůžou, většinou těm agresivním oni třeba dají něco na uklidnění. Ale co se týče nadpřirozená, zrušej každýho, kdo o tom něco ví, zrušej naprosto. Oni vykládají báchorky o tom, že nikdo nikoho nesleduje a že prostě jsou ty lidi jenom nemocný. Že si myslej, že umřou, že je zabijou, ale ta intuice, kterou jsem měl ze začátku, o který jsem mluvil v těch videích tady, že mi říkali, nikomu to neříkej o té elektřině, nikomu to prostě neříkej, jinak tě zabijou, no tak to se mi vyplnilo, že jo, snažili se mě zabít. Pak jsem o rok a půl později zažil druhou hospitalizaci, protože mě to už doslova dostalo. Já jsem se vrátil dokonce i do práce, začal jsem pracovat asi po roce a začal jsem o tom vyprávět kamarádkám a kamarádům, co se mi tam dělo v té léčebně a že teda nejím maso, protože je to elektřina všechno a že se toho bojím, toho světa našeho lidského, že zabijou prostě každýho a pak jsem měl druhou hospitalizaci, to nebudu natahovat, ale byla to první chvíle, kdy jsem já měl nějakou opravdovou, ale skutečnou halucinaci a hlas. Bylo to ve chvíli, když do mě aplikovali nějakou halucinogenní drogu a poslali mě domů na víkend na propustku. A zrovna když jsem byl doma při té druhé hospitalizaci, která byla teda delší, ale byla luxusní, oproti tomu prvnímu zážitku, tak do mě aplikovali halucinogen a doma se to rozjelo. Rozjelo se to až doma po několika hodinách. Já jsem ochrnul, přestal jsem dýchat a říkal jsem tati do prdele, já jsem ochrnul a umírám. Nemůžu se hejbat. Přestal jsem skoro dýchat, prostě nemohl jsem hejbat tělem a přestal jsem chodit. Táta mě chytnul, popadl mě a řekl, sejdeš schody, jedem do Bohnic, rychle. Jedem tam za nima. A já jsem po cestě se vykouk z auta z okna a říkal jsem, do prdele, co ty obličeje v nebi. Tati, vidíš ty mraky? Ty jsou hrozně obrovský.
Tam jsou obrovitánský obličeje z mraků, vidíš to? A on, já nic nevidím. A já, vždyť jsou nad celýma líbeznicema, vždyť je to mrak jak prase, vždyť tam jsou obličeje. A on říkal, nic tam není, tak se na ně nedívej. A já jsem říkal, tati, já mám strach. A on, neboj. A to byl můj první kontakt s halucinací a s dušema, který byl jako vizuální a nebyl jako s tím topením, který mě vytahoval z těla. Poprvé jsem viděl duše a věřím na to, že ty halucinace byly stoprocentně reální a že akorát nějak změnili moji schopnost přijímat zrakový věmy zvenčí. Viděl jsem ty obličeje a jsem přesvědčený, že jsou reální. Dojeli jsme do Bohnic, já jsem byl ochrnutej. Táta mě vytáhl z auta a tam už běhalo asi 7 nebo 8 doktorů se sestrama a čekali na mě. A já jsem jenom tak zvedl hlavu z posledních sil do toho nebe a viděl jsem tam strašně velikánský obličej, mrakovej, přes celou obrovskou budovu. A ten koukal na ně, na ty psychiatry, a oni pod tím běhali jak splašený mravenci, který normálně zpytovali svoje svědomí. Jenomže oni žádný mraky neviděli, já jsem je viděl sám, jenomže ty mraky na ně koukali, jo, prostě, ale docela dost hustě na sraně, jo, na ty psychiatry. Jo, a prostě táta mě vytáhl po schodech nahoru, hodili mě do postele, doktor mi něco píchnul, a já jsem začal zapomínat, ale koukl jsem se dopředu na ty lidi a byli tam i dva pacienti, kteří přihlíželi z dálky a svítila jim zlatá aura okolo hlavy. Měli obrovitánskou auru okolo hlavy, ale ty doktoři, ty psychiatři, ty neměli žádnou auru. A já jsem si říkal, a v tom něco bude. To jsou asi špatný duše, nebo něco jsem si takhle furt opakoval. Ale přísahám, že jsem viděl aury lidí a duše v nebi a bylo toho víc a měl jsem halucinace 2x v životě. Doktoři to svalovali na to, že je to prej moje psychická nemoc, ta schizofrenie, ale ve skutečnosti to tak není, protože já jsem dostal tu injekci, s tou mě poslali domů a já jsem měl ty halucinace zrovna, když jsem ochrnul. A jak by to mohla být schizofrenie, když jsem měl halucinace zrovna, když jsem ochrnul? To prostě byla vedlejší účinnost té látky, kterou do mě dali. Takže já jsem jim za to vlastně zachránil mi ten doktor život, protože do mě píchnul nějakou uklidňující látku. Ty halucinace zmizely. Já jsem teda zjistil jsem, že je to všechno reálný, že ty světy tady jsou jiný, že ty halucinace nejsou přelud a že to není falešný, ale že to je všechno skutečný, ty halucinace. Že to všechno krejou a lžou a věřím v Boha a věřím teda ve spravedlnost a je to teda dost drsný a těm psychiatrům nad těma mávnu rukou, protože já už umírám, oni mě zřídili tak, že mi nefunguje srdce ani ledviny, já už nesnesu okolo sebe žádný elektrický přístroj, natož mobila, když někdo telefonuje a myslím si teda, že ty duše se pro ně vrátějí, no. A chtěl bych pozdravovat svý kamarády. Tak ahoj.